Dámy a pánové, dobré ráno, ladies and gentlemen, good morning, dobrého ranku, šanovní druzí, paní i panovi z harné Ukrajiny. I will too deliver my address in English. Já budu mluvit anglicky, The conference is a global one. protože jde o globální konferenci a zaslouží si plnou pozornost. A mám velkou radost, že jsme na Pražském hradě, v konferenčním sále, který je plný lidí, kterým na tom záleží. Více než před 2 lety jsem byl v rehabilitačním centru, které se chystalo otevřít ve Lvově, nebo kousek od Lvova, asi půl hodiny, v nemocnici Vinigy. A viděl jsem tam projekt, který měla spustit první dáma Ukrajiny, Olena Zelenská, a také lídři ze zdravotního sektoru z celého světa, pár týdnů na to. Brodil jsem se blátem, pršelo, nebyly tam silnice, budova byla napůl postavená. A ředitelka Olga Rudněva byla velmi klidná, sebevědomá. To nebude problém, to všechno tady za 3 týdny bude. A dala mi tričko, abych si pamatoval, že pro Ukrajince nic není nemožné, pokud je o zvládání jejich krize. A měla pravdu, za 3 týdny to centrum otevřeli. A bylo to krásné. A to tričko mi zůstalo, je to jakýsi symbol, který mi to všechno připomíná. A proto jsem se ho přinesl i dnes a porušil jsem dress code, předepsaný na dnešní den. A abych to zdůraznil, přinesl jsem také něco, co nám ukáže, že skutečně jdeme příkladem. Nebojte se, mám sice berlu, ale je to jenom rekvizita. Chci, abychom si připomněli, že musíme mít na paměti duševní stav populace nejenom na Ukrajině, nejenom protože to doléhá na Ukrajince, ale také na celou naši společnost v celé Evropě. Jak říká John Doss, žádný člověk není ostrov. Nikdy nevíte, komu budou zvonit hrana. A právě proto, že ta hrana zvoní, zaznívají ze všech proslovů, ze všech krásných proslovů, za které děkuji všem předřečníkům. Zásadní aspekt našeho úsilí, pokud je o zvládání krize na Ukrajině, bylo to, že jsme chtěli být v popředí, pokud je o pomoc. Byli jsme jedna z prvních zemí, která poslala tanky, vojenskou techniku, která měla zabránit ruským agresorům, aby postoupili dál. Ano, vkládáme toho do své srdce. Vkládáme do toho své srdce a proto mám dnes na sobě tohle tričko. A to je vidět na všech delegacích, které se vracejí z Ukrajiny, které tam vozí pomoc a pracují na společných projektech. A když jsem byl poprvé v tom centru, tak jsem slyšel, zkusme se zamyslet nad tím, co můžeme udělat společně, pokud je o prostetiku, lékaře, chirurgy, o návrat osob do života, osob, které přišly o končetiny. A do toho jsme se také pustili. Začali jsme pracovat na projektech v celé Ukrajině, v 16 různých nemocnicích, vozili jsme tam vybavení, technologii, dokonce lékaře z Česka. Ale velice brzy jsem začal slyšet další věci. A děláme, co děláme, ať se snažíme, jak se snažíme. Na Ukrajině, pokud jde o to, abychom ty lidi vrátili do života, to nestačí. Ano, nenajdete jinou zemi, kde by byla produkce prostetik na vyšší úrovni. Luke Skywalker by žárlil, by záviděl, kdyby viděl, s čím dnes chodí někteří Ukrajinci. Ale to nestačí. Aby se tito Lukové, Skywalkerové mohli vrátit ke své předchozí práci, vrátili se na frontu a nebo udělali něco pro svou rodinu. Protože to nikdy nezvládnou, pokud nebudeme řešit duševní zdraví. Takže v každém našem projektu jsme museli zdůraznit, že je potřeba udělat něco, co lidem pomůže napravit si hlavu, abych tak řekl. Vložit toho znovu srdce. A toho jsme zatím nedělali moc. A to mi dělá také starosti. Duševní zdraví, podle mé zkušenosti,
je nejméně financovaným tématem v celé historii obnovy Ukrajiny. Proč? Protože je to natolik nepochopeno, nebo vůbec nepochopeno. Nechápeme řádně, nakolik zásadní je to aspekt pro celou Ukrajinu. Pro každý aspekt života. Já mám na starosti především koordinaci obnovy Ukrajiny. A pokud jde o obecná témata, vždycky začíná tím, že zmíním i duševní zdraví, protože bez duševně zdravé společnosti nenastane obnova Ukrajiny. V současné době, když mluvím se zástupci ukrajinské vlády, oni mi říkají, aby ekonomika fungovala, potřebujeme 4 miliony lidí, kteří se nám vrátí z Evropy, z těch 8 milionů, kteří uprchli. Chybí nám 4 miliony. V současné době, když teď přestane válka, ono to tak zatím nevypadá, máme asi 1,5 milionu Ukrajinců, kteří mají status válečného veterána. Současně máme 100 000 lidí, kteří musí řešit závažné akutní syndromy PTSD. A to je nebývalé měřítko, neslýchané měřítko. To jsme nikdy neviděli v žádné válce, které se účastnila některá ze zemí NATO. Je to nesrovnatelné. Je to dvojnásobně víc, než byla čísla za vojenské složky v Ameriky, v Iráku nebo v Afghánistánu. Jsou to miliony lidí. Tolik lidí potřebuje vyváženější duševní péči. To jsou tedy ty problémy. A já nechci nosit dříví do lesa, protože já vím, že toto je sál plný profesionálů, kteří to všechno chápou. Ale chci poukázat na pár možných řešení. Za prvé, abychom řešili natolik velký problém, musíme vytvořit větší měřítko řešení. Potřebujeme desítky, ne-li 100 000 profesionálů, kteří dokážou pomáhat. Systém musí vycházet z principu nízkého prahu, musí být decentralizovaný a financovaný z nejrůznějších zdrojů. Musí být dostupný v každém městečku na Ukrajině a musí být i cenově přístupný. Jak toho dosáhnout? Nyní v rámci snah o obnovu Ukrajiny, a o tom budeme hodně slyšet příští měsíc v Římě na konferenci, slyšíme, že máme už teď spoustu nástrojů a pro mě je velká čest a mám velkou radost, že je tady dnes s námi Piers z NATO. Tak to děláme. Hledáme zdroje financování a měli bychom se tedy především řídit touto cestou. Musíme hledat zdroje peněz, musíme se odkázat na NATO, na Ministerstvo pro válečné veterány. Evropská komise má několik programů, například nástroj na pomoc Ukrajiny z různých pilířů. Máme mezinárodní organizace, jako je ICMPD, kteří pracují s migračními službami. Na to jsou také zdroje. Máme EBRD nebo IAB, ti mají specifické programy pro duševní zdraví. To jsou peníze, které zdaleka nejsou využity, protože chybí absorpční kapacity na straně celé řady aktérů z Ukrajiny. A tam jde o schopnost partnerů na Ukrajině a také podniků. Vy všichni tady zastupujete nějaké podniky nebo řešení. Jde o jejich schopnost sepsat projekt, který je možné financovat. Tak to prostě je. Je třeba sepsat projekt, který je možné financovat. A to není snadné. Ale ty zdroje tady jsou. A budete mít celou řadu příležitostí všechno si to dnes propojit. Nicméně, to asi nestačí. Protože to je jenom začátek. Všechny vládní peníze, které půjdou na Ukrajinu, na tu velkou obnovu, představují to, čemu v angličtině říkáme seed money. To, z čeho se vychází.
To jsou semínka, která hodíte do země a doufáte, že jednoho dne vzejdou a budou vzkvétat. Takže veřejné prostředky to nezachrání. Potřebujeme také získat soukromé investice. A jak to udělat? Jeden praktický příklad. V každém projektu, který se bude financovat z evropských peněz, EIB, z EBRD, ať už je to třeba na základě různých finančních nástrojů nebo záruk, bude platit povinnost, aby se do projektu zapojili váleční veteráni, aby tam byly i peníze CRSA, určité procento. A to, aby se ty prostředky věnovaly na duševní zdraví. Aby šly zaměstnancům v tom projektu. A pokud toto bude podmínkou, okamžitě najdete stovky milionů eur a miliardy eur, které se mají vynaložit na obnovu Ukrajiny v příštích letech. A pokud budeme mít toto na paměti, doufám, že využijeme tento den v plné míře. Přeji vám, abyste si konferenci užili a také si přeji, aby tato globální konference na Pražském hradě, kterou organizuje Viktor Chvátal a jeho tým, byla teprve začátkem něčím, co spustí řadu dalších akcí, které budou následovat, které my budeme sledovat, abychom dosáhli celkové změny. My všichni víme, že to musí nastat. Ale pokud je o praktické detaily, to už je náš úkol, to je naše odpovědnost. Děkuji vám za pozornost. Carpe diem, slava Ukrajině. Tomáš Kopečný, my moc děkujeme a dnes se na toto téma podíváme ze všech úhlů pohledu. Ten další přidá Klára Šimáčková-Laurenčíková, vládní zmocněnkyně pro lidská práva. Prosím, dobrý den. Vážené dámy, vážení pánové, je mi velkou ctí moci vystoupit na této zásadní konferenci a děkuji Tomáši Kopečnému i Tomáši Petříčkovi a dalším z organizačního týmu, že se rozhodli věnovat takto zásadní a velkou pozornost tématu, které si to velmi zaslouží, a to je podpora duševního zdraví a to je péče o ty, kteří v kontextu války trpí posttraumatickou stresovou poruchou a potřebují systém, který je připravený, přátelský a umí nabídnout odbornou pomoc. Děkuji vám z prostředí České republiky, kteří jste přijeli, abyste dnes hledali cesty a přístupy k tomu, jak osoby s bojovou válečnou zkušeností, ale i jejich blízké a rodiny podpořit. A děkuji vám, ctěným hostům ze zahraničí, kteří jste přijeli proto, abyste nás podpořili a abychom hledali společně možnosti spolupráce. Souhlasím se vším, co tady do tohoto momentu zaznělo, a děkuji Tomáši Kopečnému za naprosto skvělé a praktické návrhy konkrétních řešení. Má totiž pravdu. Byť se budu snažit ve svém vstupu pojmenovat některé možnosti a příležitosti k tomu, jak se ještě lépe připravit na zajištění dostatečných kapacit psychosociální podpory. Budeme hovořit o psychiatrické péči, o adiktologické péči, o tom, jak pracovat s mladými lidmi, ale i s těmi, kdo přímo bojovali a stále bojují na frontě. Nic z toho, co tady dnes zazní, nelze úspěšně poslat do terénu, implementovat, realizovat bez potřebných finančních a lidských zdrojů. Proto moc děkuji za ty konkrétní návrhy a nápady, které právě zazněly, a budete-li moci vy, kdo jste zde ve veřejných rolích, ať už na té úrovni národní či mezinárodní, s tím, co tady zaznívá, aktivně pracovat a budete moci přispět k tomu, aby těch finančních a lidských zdrojů do této oblasti směřovalo vícero, budeme vám za to vděční. Zkušenost s válkou není nikdy individuální. Násilí a trauma, které zažívají lidé během ozbrojených konfliktů, se nezastaví na hranicích ani neskončí dnem návratu z fronty. Přenáší se do rodin, do komunit, do dalších generací. I v naší vlastní společnosti máme hlubokou zkušenost s tímto mezigeneračním přenosem z doby druhé světové války, ale i z novějších konfliktů, například z Balkánu. Dnes jsme svědky nové reality. Lidé s bojovou válečnou zkušeností, ať už přímo z ukrajinské fronty nebo v její blízkosti, žijí mezi námi. A naše odpověď musí být komplexní.
Nestačí izolovaná pomoc, nestačí jednotlivé kroky. Je důležité propojit všechny důležité aktéry, je důležité rozumět potřebám osob s válečnou bojovou zkušeností v kontextu. Je důležité propojovat aktéry napříč sociální, školskou, zdravotní sférou a je důležité rozumět tomu, co jsou ty skutečné a hlubší potřeby, na které musíme umět v systému reagovat. Bez jistoty, stability, takových věcí, jako je bydlení, práce, zajištění té včasné zdravotní podpory, nemůžeme mít přístup ke kvalitnímu, důstojnému životu a nemůžeme častokrát vůbec hovořit o možnosti zůstat psychicky stabilní. Je proto velmi důležité posilovat multidisciplinární přístup, podporovat dobrou spolupráci všech klíčových aktérů a chápat hlubší potřeby v oblasti duševního zdraví i v kontextu zajištění těch základních životních potřeb, které jsem právě zmínila. V současné době poskytuje Česká republika zázemí více než 370 000 uprchlíků a uprchlic z Ukrajiny. Ještě stále se jedná primárně o ženy, děti, ale také o osoby ve vysokém věku, o zdravotně handicapované a o ty, kteří mají už v tuto chvíli známky vážných psychických obtíží. Je proto velmi důležité na všechny tyto zranitelné skupiny pamatovat a v systému podpory adaptace a integrace jim věnovat zvýšenou pozornost. My za Úřad vlády jsme zodpovědní za koordinaci spolupráce všech důležitých aktérů při adaptaci a integraci příchozích z Ukrajiny. Máme za sebou řadu mezinárodních online setkání s experty z Ukrajiny, s těmi, kdo poskytují přímou pomoc válečným veteránům na Ukrajině a pomáhají jejich blízkým. Snažíme se mapovat ty dobré praxe v oblasti zajištění psychosociální a zdravotní podpory a snažíme se o dobrý mezinárodní dialog. Zároveň v tuto chvíli formalizujeme přímo na úřadu vlády pracovní tým, do něhož budou pravidelně docházet experti z Ministerstva vnitra, práce a sociálních věcí, ale také Národního ústavu duševního zdraví, Správy uprchlických zařízeních a další partneři, kteří nám musí s úkolem dobře podpořit osoby s bojovou válečnou zkušeností z Ukrajiny pomoci. Chceme zapojit také odborné služby, partnery z nevládního sektoru a najít ty dobré mechanismy a dobré praxe koordinované spolupráce na národní, regionální i místní úrovni, tak aby ti, kdo do České republiky budou, doufejme v momentě, kdy válka na Ukrajině skončí, kdo budou do České republiky přicházet v rámci slučování rodin, kdo budou přicházet za svými rodinami a příbuznými a budou potřebovat dobrou podporu. Dobrou podporu v oblasti bydlení, zaměstnávání, dobrou jazykovou podporu a také tu mnohokrát zmiňovanou psychosociální pomoc. Jsme si vědomi toho, že musíme mapovat inovativní přístupy a inovativní metody podpory, jako je peer support, jako je právě používání i inovativních způsobů léčby v oblasti zdravotnické a že právě tyto programy mohou sehrát zásadní roli v tom, zda budeme schopni preventovat nárůst přidružených problémů, jako je eskalace násilí v blízkých vztazích, jako je eskalace domácího násilí či eskalace násilí páchaného vůči dětem. Víme, že bez zajištění včasné podpory se tyto rizikové situace mohou kumulovat a mohou gradovat. Je velmi důležité pokračovat i ve snaze destigmatizovat péči o duševní zdraví, zvyšovat informovanost jak těch, kdo sami pomoc potřebují, či jejich blízkých a příbuzných o nástrojích pomoci a je důležité zvyšovat kapacity služeb psychosociální podpory, ať už v segmentu sociálním či zdravotním. Zásadní roli v budování důvěry ve stát, ve státní instituce, ve společnost, v komunity mohou sehrát i církve a ukrajinské spolky. I s těmi úzce spolupracujeme. Jsme si vědomi toho, že řada lidí nebude vyhledávat pomoc sama a cestou a mostem k takové pomoci pak mohou být jejich příbuzní a blízcí. Proto se chceme na úrovni osvěty a informovanosti zaměřit právě i na příbuzné, na partnerky a na děti těch, kdo budou přicházet do České republiky a budou mít přímou bojovou zkušenost. Velmi věříme v rozvoj online nástrojů a dalších inovativních
různých forem podpory. Víme, že musíme rozvíjet služby, které budou nízkoprahové, které budou fungovat flexibilně, také anonymizovaně a které budou včas a dobře přístupné v komunitě. Ty klíčové prvky, na které se musíme zaměřit, jsou budování důvěry skrze komunikaci, osvětu, komunitu a peer support, dále rozvinutí komplexního systému podpory pro osoby s bojovou zkušeností i pro jejich blízké, také vytvoření prostoru pro uznání a propojení, aby se ti, kdo budou do České republiky přicházet, necítili opuštěni a bylo uznáno jejich úsilí a jejich boj proti ruské agresi. A víme, že důležitou součástí důstojného života bude pak i práce jako součást rehabilitace. Proto se chceme zaměřit i na podporu zaměstnavatelů a úřadů práce. Poslední poznámka se potom týká stabilní finanční podpory držitelů dočasné ochrany příchozích z Ukrajiny a dobrého institucionálního rámce všech nástrojů pro zajištění základních potřeb. Specifickou pozornost dlouhodobou již tedy přes 3 roky věnujeme také podpoře dětí a mladých lidí. Jsme si vědomi toho, v jakém ohrožení je jejich well-being, jejich duševní zdraví. Proto velmi významně zapojujeme školský sektor a snažíme se o dobrou metodickou a vzdělávací podporu učitelů i těch, kdo pracují s dětmi v oblasti neformálního vzdělávání, aby rozuměli tomu, jak nabízet citlivý, traumainformovaný přístup a jak zamezit dalšímu zbytečnému strádání dětí a mladých lidí, kteří se nesmí cítit býti na okraji komunity, ale musí dostat podporu pro maximálně kvalitní a důstojné zapojení do života a do společnosti na území České republiky. Děkuji za zmínku nutnosti pomáhat přímo na Ukrajině, posilovat kapacity odborníků přímo na Ukrajině. Tento aspekt mezinárodní spolupráce, solidarity je pro nás velmi důležitý a já jsem vděčná tady za partnerství s panem vládním zmocněncem Kopečným i za partnerství, které máme mezi sebou. Moc krát děkuji za možnost zde vystoupit, děkuji za ty inspirace, které zde dnes budeme moci načerpat a velmi děkuji za spolupráci a partnerství. Moc si ho vážím. Hezký den. Klára Šimáčková-Laurenčíková, my moc děkujeme a tento tematický blok uzavře Tomáš Kašpárek, vedoucí psychiatrické kliniky Lékařské fakulty Masarykovy univerzity a Fakultní nemocnice Brno a také výkonný místopředseda vládní Národní rady pro duševní zdraví. Tomáš Kašpárek. Dear ladies and gentlemen, thank you for inviting me. Dámy a pánové, děkuji za pozvání. Jsem skutečně rád, že tady můžu být a rád bych vyřídil pozdrav naší Národní rady pro duševní zdraví a společnosti pro duševní zdraví. Je to opravdu výborná akce, která má potenciál navodit významnou změnu. Především chci poděkovat organizátorům za to, že to nevzdali a že se jim skutečně podařilo dosáhnout změny a přinesli nám velkou naději. A to nejenom nám, ale také statečnému ukrajinskému lidu. Já bych rád přidal 4 jednoduché pojmy a budu stručný, protože bych jen zopakoval, co už tu bylo řečeno. Program je tak výborně připravený, že se na něj opravdu těším. Určitě se hodně poučíme. Já myslím, že není nic nového na tom, že žijeme v době duševní krize nebo krize duševního zdraví. Musíme se vypořádat s řadou velkých výzev a rizik. A musíme tu krizi využít k tomu, abychom upřeli pozornost na nové věci a abychom dál rostli. A k tomu potřebujeme přivítat příležitosti, které přinášejí inovace a nové technologie. Co tím mám na mysli? Měli bychom nově uvažovat o cílech psychiatrické léčby nebo léčby duševních onemocnění, než dnes mluvíme o pohodě, o kvalitě života, zatímco lidé bojují o přežití. Bojují s chudobou, bojují o přístřešek, žijí opuštěně a izolovaně v důsledku migrace nebo v důsledku ztráty jejich blízkých.
Nejsme schopní zabránit vypuknutí duševních poruch vzhledem k těmto rizikovým faktorům. Taková je skutečnost a s tím musíme žít. Musíme se zaměřit na jiné věci. Místo toho, abychom eliminovali rizikové faktory a faktory nebezpečí v našem životě jako preventivní opatření, musíme získat schopnost žít s tímto stresem, přizpůsobit se, zvýšit odolnost a současně musíme navodit pocit bezpečí, sounáležitosti. A aby to bylo možné, musíme využít to, co máme. Přestože toho nevíme dost o tom, co inovace přinášejí, nebo ta řešení nepovažujeme za úplně optimální. Nicméně začlenění inovací do zdravotního modelu nám umožňuje kontrolu kvality, umožňuje nám to klást otázky ohledně výsledků, bezpečnosti, umožňuje to vyhodnocení a přizpůsobení. Ať už jde o psychedelika, telemedicínu, elektronické poskytování a podobně. Můžeme se poučit z historie, například z toho, jak vznikla skupinová terapie po druhé světové válce. Tehdy byla samozřejmě obrovská poptávka na jedné straně a na druhé straně velký nedostatek zdrojů. Tehdy byla k dispozici jen i léčba pro jednotlivce a nebylo možné pokrýt veškerou poptávku. Rozvoj skupinové terapie byl něčím, co mělo poskytnout léčbu více lidem najednou. Psychoterapeuti a ostatní kolegové se k tomu stavěli kriticky. Říkali, že to nestačí, že je to příliš povrchní, že to nepovede k podstatné změně a proto je skupinová terapie nesmyslná. Nicméně při uplatnění skupinové terapie vznikly nové jevy, které teď považujeme za naprosto klíčové léčivé aspekty. Je to například skupinová dynamika a podobně. Poučme se tedy z našich zkušeností. Musíme inovace zavádět co nejdříve. Musíme se zamyslet nad jejich rolí, ať už jde o podporu klinické péče, intervenci v přední linii, ať už jde o kritický přístup k péči ve specifických situacích. Já bych rád navázal na to, co říkal Tomáš Kopečný, protože jádrem problému je hledání řešení, která můžeme uplatnit ve větším měřítku. Možná víme, co bychom měli dělat, ale je potřeba naplnit veškeré potřeby, to je to nejtěžší a musíme být opravdu inovativní. Zvládání krize v oblasti duševního zdraví znamená, že nesmíme zapomínat na lidi, kteří trpí duševním onemocněním. Tato opatření tedy musí jít ruku v ruce s budováním kapacit ve specializovaných službách i z dlouhodobého hlediska. Musíme také investovat do výzkumu léků, precizních léků, abychom našli přímější a efektivnější léčbu. A rád bych ještě jednou poděkoval organizátorům za tento skvělý příklad osvědčené praxe. Jak uvažovat trošku jinak a jak přinést naději. Pro nás i pro ukrajinský lid. Děkuji za pozornost.